toto je dotykový displej firmy Iderom, který má rozlišení 800 na 600. Tady tohle je uvítací obrazovka, kde je emblém Somfy a zároveň ještě firmy Idero. Čem je tenhle ten displej dobrý, je to, že se velmi snadno programuje a zároveň ještě slouží jako webový server, což znamená, že to, co je obsahem tohle z toho displeje, je možné také vidět skrz webovou stránku, k které se možné přihlásit webovým prohlížečem anebo třeba nějakým inteligentním telefonem nebo iPadem. Když to rozkliknu, tak tady už je vidět, že už je tady nějaké naprogramování pro jeden rodinný dům o dvou podlažích, kde se ovládají rolety a potom ještě dvě světla. To, co je zde vidět, je soupis jednotlivých zón, kde zóny jsou většinou pokoje anebo nějaké třeba centrální funkce. Když třeba tady rozkliknu centrální ovládání, sice teď jsem připojený ke KNX sběrnici, ale ne přímo k té instalaci, tak teď tady mám u jednotlivých čidel nulové hodnoty, ale ty by potom byly aktualizované. Takže to je třeba tady takhle naprogramováno. Jinak je možné třeba všechny rolety zamknout dole, nahoře, povelovat všechny rolety najednou, případně vypínat, zapínat sluneční automatiku. Co to teď tady svaká, tak to je připojeno k takové demo tabuli, kdy se jednotlivé skupinové adresy shodují. Možno vizualizovat, jestli prší nebo jestli fouká nadlimitní vítr, který je stanovený během programování. V případě zón, co se týče jednotlivých místností, tak třeba v této místnosti v obývacím pokoji přízemí se ovládá světlo a tři rolety. Ovládání světel může být zapnuto nebo vypnuto, když to díl podržím, tak protože to světlo je zároveň stmívací, tak tady nastavím, na kolik procent chci mít to světlo stmívané. Když bych tohle, ten displej byl připojený do instalace, tak by se rovnou tady objevilo i na kolik procent právě bylo nastaveno na stmívání. A ovládání rolet, roleta na terasu, v tomhle tom případě na zahradu. Ovládání se zase děje podobně jako u světla, buď že stanovím procentuální číslo, nebo nahoru nebo dolů celou roletu, případně krok pro naklopení lamel. Můžu blokovat ovládání, blokuji tím ovládání od lokálních tlačítek nebo od dálkových ovládačů. Zámek nahoře, když chci čistit třeba okna. Zámek dole, když chci čistit lamely žaluzí. Takže tady je soupis všech zón. Když se kouknu tady na tu centrální funkci, tak tady to je bezpečnostní funkce, kdy mě hlásí, jestli meteorologické čidlo je v pořádku nebo ne. Zároveň tady mohu potvrdit, že jsem vědomý toho, kdyby to hlásilo, že je něco nepořádku. Mohu tady spustit prezentaci, nebo spíš prezentaci simulace, kterou potom využiju hlavně v případě dovolených, kdy se jednotlivé rolety a světla zapínají úplně náhodně, aby to mátlo případného zloděje. Takže tady to mohu povolit, tady se hned objeví taková ikonka, že právě ten program je spuštěný. V logu si mohu zobrazit, co všechno se událo. Ta simulace přítomnosti, ta se ještě dále nastavuje v dalším nastavení.
tady, kdy si dám, že jestli probíhá během denní doby nebo noční, stanovím denní a noční dobu pomocí časového programu. A tady po jaké době se vždy něco uděje. To znamená, že třeba každých 10 minut je vyslán telegram do jiné rolety nebo světla a to náhodně nastaví do nějaké polohy. Tady mohu ještě nastavovat jednotlivé rolety nebo okna, jestli běží v denním nebo nočním režimu. Když obě dvě ikonky vypnu, tak se tahle ta roleta nebude účastnit na simulaci přítomnosti. Pak tady je ještě možné nastavit různé scény, kdy třeba pod scénu číslo 5 nastavím, že třeba světlo v obýváku v patře se v této scéně rozsvítí na 50%, a třeba v ložnici v patře se roleta nastaví na 90%. Uložím scénu, takže scéna číslo 5. Uložili jsme ji a nyní pomocí časového programu, třeba můžu zvolit tenhle ten, tak zvolím, že o půlnoci aktivuju scénu číslo 5 potom ještě mohu dát, nebo aktivuju scénu číslo 5 o půlnoci. Potom ještě volím, jaké dny, případně jaké dny je dny v roce je tahle ta funkce aktivní. A umožním běh tohle z toho časového programu. Tenhle ten display ten se připojuje zároveň k Ethernetu pro možnost programování a zároveň pro možnost odesílání e-mailových zpráv. Typ e-mailových zpráv se nastavuje během programování. Je možné si zvolit ovládání v různých světových jazycích. Čeština tedy chybí. Když ještě ukážu ovládání pomocí počítače, tak stačí pouze nastavit konkrétní IP adresu, která se nastavuje během programování, a pak už se objeví soupis jednotlivých zón a stránek, které byly nastaveny během toho základního programování, a odsud už je možné vidět úplně ty samé hodnoty jako z dotykového displeje a je možné celou instalaci takhle ovládat. Takže třeba mohu pod scénu číslo 7 přidat světlo obývák přízemí, že se nastaví na třeba těch 60%. Uložím, takže jsem to uložil pod scénu číslo 7 a když se zpětně kouknu sem pod scénu číslo 7, tak už tahle ta hodnota se přenesla právě pomocí toho nastavení sem do displeje.